zdravím všechny kary u tohle videa, co se na to dívají. Tohle mimochodem. Já zdravím všechny parky u tohle videa. Zdravím všechny frankfurtské parky, kteří se na to dívají. Já si zrovna jim frankfurtskou klobásu. A jdu natačet vlhko s gaming.cz. S gaming. A s kým? S frankfurtským parkem. Ty kamo, ty už točíš? No, jsi hovado. No, na Facebooku. Dobre, tak hrajem, pojď. Ty jsi hovado. No a asi budem hrát za tady ty. Jdem za Huntera. Varky. Jo, jdeme Huntera. Ne! Co ne? Já jsem si to udělal. Blbý můj. Myslím se, že ti frankfurtský párek upadl. Černého. Modré vlasy? Taky šmoula. Jsem jako koník ksichta. Frank.párek, jako frankfurtský párek. A tady to už nemůžu s tom jít. Ne, a proč jdu za svého paladina do... Guláš. Polívka. Jo, polívka. Ne! Hej, děláš si prdel, že polívka je zabrané? Tak mrkvíčka. Jo, karotka. Ty jsi žádný, vole. Ne, kaštan. Jo. Ořezaný nebo neořezaný? Ořezaný. Fajn. Fraps. Ty říkal, to je hovado ten fraps. Zabiják FPS. Ej, ocas, pojď sem. Kdo jsi tady přiznal, že je párek? Myslíš, že tam ten quest nevidím? Ty jsi slepý a parci nemají oči. No, takže video už máme natočené. Takže my už musíme jít spínkat, párky a ocasky musí jít spínkat. My se s váma loučíme a čus. Ne, to byla píča. Kamo, fakt, že my máme zabitý malé. Ty jsi žaluďák, kde jsi? Ty jsi hovado. Hej, karotka. Ano. Žalude. Mistře párku. Ty žalude. Mistře párku. Ty žalude. Mistře párku. Ty jsi žalud. Měl jsem vás na večeři. Mhm, hej rajče. O, ty jsi měl rajče? Hej rajče. Hm. Hej rajče. A měl jsi rajče na to? Na večeři? Hej rajče. No takže už končím tohleto video. Já už musím jít spát, protože už je... 7:30 a já už musím jít spinkat s Deniskem, že? Gebinko. Ne. Jak to? Kde jsi ty šel? Přece musíme jít spát, ne? Kde takže jsi? Takže já to končím a sám. Já mám piču po druhé. Ale už asi půjde na to piču. Ve dvoji rici. Kde máš keču? Mojí rici? Ve dvoji rici. Opate. Jo. To jsem to splest, ne? Protože si pamatuju, že ty jsi mi ukazoval řidi a měl jsem také chlupy, že jsem tě ani do dňůrky neviděl. No však jo. A ty jsi mě lízal, ale. To si nepamatuju, to jsem musel být vyhulený. No a ty jsi spal. Jo, na dvojku a jedničku, na to Forgotten Draven Artifact. Kamu, proč jsi nepočkal na mě, já jsem šel na trojku. Skurvena. Já tady jsi chodím na haty. Skurvena. Jak kdyby dělám trojku, Gunslain. Ty jsi úplně čurák, kamo. A ty za spárek. Já jsem tady u nějakého hřbitova, vole. Kam sbírej ty věci. Pičo, ale jaké? Takové na zemi. Kamo, sedm na to, nebudu točit vovko, jdem radši točit sám.